sedačce má kříž normálně, jo, když takhle má kříž normálně. Tady má lepku se šíptem, to je normálně lepka. No, já jsem na to přišel, my jsme tam úplně zbyteční, vole. Ne, vedle tebe. Šlehněte ty svoje stroje, až pojedu. Dále ze zhora přijede trajk s ženichem a nevěstou. Tak až začnou přijíždět, jak to nastartujte a pořádně je přivítáme. Už nám koupili to pivo, ne? Tak už jedou! Přítomní snoubenci, pan Václav Hanzal a paní Světluše Hospodárová předstupují dnes před městský úřad v Nové Bystrici, aby uzavřeli své manželství. Podle jejich souhlasného prohlášení nejsou jen vzdálené překážky, které vybránily uzavření sňatku, navzájem znají svůj zdravotní stav a zvážili úpravu budoucích majetkových vztahů. Snoubenci se dohodli, že budou užívat společné příjmení Hanzalová. Současně vám představuji přítomné svědky tohoto slavnostního aktu, pana Radka Marcina a paní Libuši Mackou. Žádám vás, pane starosto, jménem snoubenců, abyste jako představitel státní moci
přijal souhlas k uzavření manželství předepsaný zákonem o právu rodinám. Vážení snoubenci, podle svého svobodného rozhodnutí učiníte za chvíli prohlášení, že vstupujete spolu do manželství. Uzavřete tak na podstatě citlivý ústavní svazek, který bude ve vašem dalším životě znamenat důležitou změnu. Co je v životě krásnějšího, než mít opravdového přítele, který dokáže sdílet společnou radost i společný žál, na kterého se můžete v každém okamžiku spolehnout a který nikdy nezradí. Oč je potom krásnější mít vedle sebe druha, který je ochoten přinášet oběti i prospěch druhého. To už asi není pouhé přátelství. Mezi takovými lidmi existuje pouto silnější, jemuž se zcela prostě říká láska. A této lásky a vzájemného porozumění je v manželství velmi třeba. Svobodně a dobrovolně jste se rozhodli uzavřít sňatek. Tento krok jste dobře zvážili. Věříte, že váš společný život v manželském svazku vám dá potřebnou životní jistotu a naplní vás radostným vědomím, že máte pro koho žít, že jeden ve druhém máte spolehlivou oporu. Lidské srdce je už takové, že chce neustále milovat a věřit. Člověk stále touží po tom nejmenším, ale nejvrousnějším společenství, touží po životě ve dvou, po manželství. V tomto svazku se lépe prožívají chvilky pohody i nepohody, štěstí i smutku, radosti i zármutku. V rodině se snadněji překonávají i nejrůznější životní těžkosti a nesnáze. Těžce získané zkušenosti pomáhají ocenit důvěru, věrnost a lásku, pomáhají vytvořit novou, klidnou a spokojenou atmosféru domova. A nyní vás žádám, abyste v odpovědi na mou otázku vyjádřili své rozhodnutí. Ptám se vás, pane Václave Hanzale, zda dobrovolně vstupujete do manželství s paní Světluší Hospodárovou. Ano. I vás se paní Světluše Hospodárová ptám, zda dobrovolně vstupujete do manželství s přítomným panem Václavem Hanzalem. Ano. Protože se splnily všechny podmínky, které vyžaduje právní řád České republiky pro vznik manželství, prohlašuji vaše manželství za uzavřené. Žádám vás nyní, abyste si vyměnili své smluvní prsteny a tento svazek jste čekali první manželství